Tak tady máme další kousek z rodiny nožů Baker Tech Tool. Konkrétně to dvouřadej Tech Tool 2. V černý G10. Kromě téhletý barvy je pak možný mít ještě v zelený G10 a nebo takhle v karbonu. Na noži máme klip, ten je možný namontovat do dvou poloh. Máme tady klasickou čepelku s vysokým dutým výbrusem. To je z oceli Sandvik 12C27. Dál tady máme otvírák na flašky s plochým šroubovákem. Proti němu je potom takováhle zvláštní ozubená párací čepelka. Ta nejde otevřít úplně do osy s tím nožem, takhle je to maximum. A potom je tady výklopný závěsný očko. A na hřbetě nože potom je vývrtka. A na prdelce potom hrot, který slouží jako rozbíječ skal. Takže tohleto je Baker Tech Tool 2.